Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanál a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a zároveň u prvního videa z takového, dá se říct, nového formátu. Dneska se podíváme na velmi zajímavý stroj VC 111.5a. Jdeme na to. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Pětáčko, 5A. Tenhle ten stroj, kdyby někdo nevěděl, jedná se o desítkovou čínskou kolektorskou hevinu. Ten stroj je ve hře už několik let, ale v patch 9.1, což byl ten velký rebalance patch, dostal velmi zajímavý změny a tou hlavní změnou tak je kratší reload, a to přesně o jednu sekundu. Já jsem tenhle ten stroj hrál před několika týdnama na streamu. Chtěl jsem ho ostovkovat, chtěl jsem si ho zahrát, pořádně jsem ho právě po tom rebalancu nehrál a strašně mile mě ten tank překvapil. Takže v dnešním videjku se podíváme na armor toho stroje, řekneme se něco k vybavení, ukážeme si tři, myslím si, že celkem pěkný povedený replay, který demonstrují sílu tady toho stroje, pokud se hraje správně. Takže armor, rozhodně to není jeden z nejpancéřovanějších tanků ve hře. Vrchní plát, je to taková ta štika podobná jako třeba na IS-7, když ty úhly jsou trošku jiný a samozřejmě pancíř je trošku jiný. Vrchní plát 190 až 300 mm, vana, velký weak spot, velká vana, na to je potřeba si dávat pozor. Ty vrchní pláty jsou schopny něco bouncnout, když třeba jedete na tank čelně a vyglujete se. Jakmile trošku přeuhlujete ten plát, je to pro velkou část děl autobounce. Takže to je určitě příjemný. Co se turety týče, ta není zas tak špatná. Problém na té věži je tady mantlet, kde vidíte, že vám stačí přes 300 pene. Jste schopni spát to, veze to přímo do mantletu. A nebo kopulky, máte jednu, aby toho nebylo málo, máte druhou. Takže si můžete vybrat, do kterého weak spotu chcete střílet. Tady ta z pohledu střelce napravo, z pohledu řidiče nalevo je opravdu slabá, ta má 200 mm efektivně. Což ale trošičku neguje to, že máte 7 stupňů deprese, vy když se uklidíte do haldownu, tak ty kopulky takřka zakrýváte a těch 7 stupňů deprese tomu stroji přidává hodně moc plusových bodů, protože najednou můžete hrát celkem značnou část ridgelineů a různých horizontů, na kterých nemůžete hrát s jinýma heavinama nebo tankama, který mají menší gun depresi. Co se armoru na boku týče, ten stroj je rozhodně do jistý míry i capable sidescraper. Tady je ta vrchní část 400-500 mm, tam absolutně nemá cenu střílet. Tady je space armor, podobně jako u IS-7, takže do těle těch míst taky nestřílet. Na co je třeba si dávat pozor při sidescrapování s pětáčkem, tak je tady ta spodní část těch pásů, kde je už třeba i v tady tom sidescrapu pod tady tím úhlem nějaký 240 až 260. Spíš se chcete snažit bejtit rány tady tou vrchní částí. Jako je fakt třeba dávat si pozor tady na tyhle ty plochy do těch pásů, pak není zas takovej problém vás probít. Co se týče vybavení na tady tom stroji, mám tady vedle sebe otevřený iPad, takže když to vezmeme postupně, consumably, dokonce tady mám i kurzor, takže i krásně vědět, o čem mluvím. Klasicky mám tady dvě opravy, mám tady adrenalin. Jako provize, mám tam v obě žrádla, to z toho důvodu, ať co nejvíc, ať co maximálně boostím to DPMko, protože to DPMko, když se na to podíváme, tak je skoro 3000, skoro 2826 s tím setupem, který tam mám. Což je na Heavinu se 460 alfu velmi, velmi slušný DPMko. A třeba taková IS-7 má o 200 nebo 300 míň a to má stejnou alfu. Penetrace je, když už se bavíme o té IS-7, podobná jako na té sedmici v tom, že máte jenom 303 mm na heatu. Což může dělat určitě problém. Je problém probíjet E-stovky, je problém probíjet mouse a takovýhle tvrdý stroje.
Ale to dělo je celkem dost přesn při plném doměření 0,326, 4 sekundy aim time. A ty, i ta basepen na tom APčku těch 260 mm je slušná. Z toho vyplývá, že ne zas natolik tanku je potřeba ty goldy střílet. To dělá celkem fakt příjemná, ta 600 Hčka, 750 vykřičník, radost s tím střílet. Co se vybavení týče, mám tu nabiják, Eaglet a Stabík, abych co nejvíc boostnul právě ten nepříliš dobrý aim time. Mám tady vylepšené moduly, mám tady samozřejmě HPčka, mám tady toolbox, improved optics, mám tady lepší otáčení, protože přišlo mi, že se ten stroj opravdu hodně pomalu otáčí a stávalo se mi, že se mě obtáčily metka až moc na můj vkus. Takže jsem sem dal právě tu vylepšenou kontrolu a high-end consumably pro delší trvání adrenalinu, ať stíháte dávat víc run. Celkově ten stroj je fakt příjemný. Nahrál jsem s ním na streamu nějakých 70 bitev během asi 2 nebo 3 dnů a povedlo se mi tam ty poslední sessions dávat konstantně 3-3-3-4, samozřejmě myšleno 3300-400 damage, což není úplně špatný na mě. Takže nějaký replay mám, ale neměl jsem žádnou opravdu takovou tu 6-7 tisícovku, bohužel se s tímhletím strojem nezadařilo. Ale i tak mám tady 3 celkem pěkný replaye, na který se můžeme podívat a začal bych pravděpodobně hnedka tady tou Castilii. Tenhle ten stroj se dá hrát velmi příjemně jako takovej anti-metkotank. Hodně se mi osvědčilo jezdit opravdu s metkama. Máte dobrou pohyblivost, máte 40 maximálku. Nebo 45, já se tady v rychlosti podívám, ať vás tady nemystifikuju. 45 maximálku, co máte 15, to vám dovoluje být v pozicích, v metkových pozicích relativně rychle. For je v tom, že jakmile hrajete proti metkům, tak najednou je z vás hrozný kladivo. Protože proti metkům jste schopni něco ocinkat, kor třeba v tom haldownu na tu turetu. Máte velkou alfu, 460, takže jste schopni out-tradenout si jakýkoliv metko. A to právě uvidíme i tady v tom replay na Castilii, kdy já jsem se rozjel ne na ten heavy flank, s tím VZ-tem jsem nejel na tu heavy side snad ani jednou. Opravdu jsem hrál buď castu, anebo ještě víc vlevo dole, tam to taky jde. A budu tady právě sekundovat tomu našemu 121Bčku proti tý 140A. Pávu. Trošku teda trvá, než jsem se sem dostal na tu pozičku, ale už jsem tady a právě tam, kde je ta 140, tam jsem se chtěl přesně dostat, protože budu moct střílet jak tu 140, budu tam mít haldown, díky slušný depresi bych měl být schopný střílet třeba i to fávo. Takže zapínám tady adrenalin s adrenalinem 8,1 sekundy reload, což je opravdu hodně příjemné na tu alfu. Takže ta 140 mi tady dává nějaký rány, já s ním prostě budu teďka tradeovat. Tady velmi špatná rána, špatně doměřená rána z mé strany. Rozhodně tady měl padnout damage. Každopádně to je přesně to, o čem mluvím. Metka jsou schopný vás obsinkat. A jakmile v tom fightu jedna na jednoho, dva stinknou jednu, dvě rány, tak jako opravdu vidíte, že ta 140 už je de facto na dvě. A já jsem dostal jej jenom jednu. Objevila se tady ještě 5-7 heavina. Já teďka tady udělám celkem sneaky play, píknu tady velmi agresivně na tu 140, ale teďka si můžeme všimnout, že mi tady umřel ten badísek v tom Bčku a jsem tady sám proti raz, dva, tři, proti třem tankům a tady je dole kilo. Vůbec to nevypadá dobře, tahle ta situace. Naštěstí díky tomu velmi dobrýmu reloadu jsem tady stihl flusnout jednu tomu fávu, 140 se mi stále marně snaží probít. A já teďka musím ideálně vydržet co nejdýl a doufat, že naše heaviny vyhrajou právě tu heavy sideu. Tak, posílám tady další ránu tý 140, mám pořád poškozenýho střelce, řidiče, já jsem se ho ještě neopravoval. Bylo to naprosto vědomě a cíleně, já v tady tý pozičce můžu teoreticky dostat nějakou ránu do kopulky. Rána do kopulky rovná se velitel. Takže já jsem... Teďka, když vím, že se nemusím nikam nějak moc hejbat, tak jsem si toho řidiče nechal mrtvýho, kdybych náhodou potřeboval ještě použít ten multipack, nebo bych přišel od druhého člena posádky. Teďka jsem si opravil řidiče, protože jsem si řekl, že asi nastal čas
větu 5.7 heavinu, ale vidím tady Pixel 140 na bým hečko, díky tomu, že to je 130 mm kalibr, tak ty hečka jsou schopny splashovat za celkem dost. Takže dopínám tu 140, no a ta 5.7 heavina teďka nabíjí. Já opět zapínám adrenalin a 8,1 sekundy reload teďka udělá svoje, dávám jednu ránu, krásný výkřičník, 575, už mám 4000 damage. Vypadá to, že tu S-tovku vpravo si už asi sfarmit nezvládnu, takže se tady budu pokoušet maximalizovat svůj damage output právě do T5-7 heaviny. Tady pokud se nepletu, budu zkoušet greedy hečko, který, ne, nebudu, nebyl jsem tak hloupej, dávám tady najistu tu APčko a teď to už je v podstatě jedno, já se můžu nechat klidně klipnout. Teďka jsem teda dostal loadera nabíječe, což je nepříjemný, tenhle ten stroj se nabíječem nabíjí asi nějakých 17 sekund. Takže jsem si tady říkal, já možná přijdu o ten damage, o ten killshot. Já nevím, co tady to bylo, měl jsem si normálně nabíhýt a poslal mu to do toho turretringu. Tím, že mám ještě právě to mrtvýho toho nabíječe, tak jsem tady zbytečně zariskoval, že mě ta 5 heavina ještě zabije. Tohle je chyba, rozhodně tohle je chyba. Z tohle si neberte příklad, měl jsem tam poslat heat nebo zkusit APčko. Rozhodně to bylo velmi špatné hečko. Každopádně ta 5.7 heavina mě jednou bouncela, to znamená, já jsem byl schopný ho dopnout. Securuju si teda svůj druhý kill, nějaký 5100 damage. Celkem asi OK bitva. Žádný úplně převrat, ale šlo to. Tady tu bitvu vám ukazuju hlavně z toho důvodu, že ten stroj opravdu jde hrát jako metko nebo proti metkům. Mohli jste vidět, že já jsem v podstatě celou tu bitvu sfarmil právě z té kastýle, kde jsem udržel tři tanky, tu 40, fávo právě tu 5.7 heavinu. A tenhle ten gameplay, tenhle ten playstyle, pokud máte nějakou mapu, kde je příznivý medium flank, samozřejmě ne na každý mapě, jde tady to praktikovat. Pokud máte příznivou mapu na medium flank, tak můžete dělat přesně tady toto. Využívat haldownu a outtradovat ty metka a využívat to ne úplně nízký DPMko. Druhá bitva na kanálu. Tady jsem opět zvažoval, jestli nepojedu na medflank, bohužel mám celkem na nic spawn a hlavně naše metka sem vůbec nejedou do toho sektoru. Což mě rozhodně nikterak nepotěšilo. A já proto zůstanu tady na růžku a klasicky počkám si, pokud nějaký ty heviny budou pušovat tenhle ten růžek. Nástřel na této mapě je samozřejmě jedna z úplně základních pozic. Nicméně už tady čekám skoro 40 sekund, nic se tady neobjevilo, až teďka ten vykres, tamhle to Super Kongo, který je pro mě nepříjemně schovaný. Já jsem se teďka rozhodl, že udělám agresivní play, zkusím se tady ještě odložit do toho VKčka, což se mi povedlo a tamhle se objevil typ 61, tudíž jsem si svůj agresivní play rozmyslel. Já jenom, jinak tady to byl bounce by the way, jo? Já jenom řeknu to, kam jsem chtěl jet, co je celkem zajímavá pozička, tak je, pokud máte pohyblivou heavinu, tak, která má aspoň trošku halda a gun depresi, tak jedete tudy, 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 tudy a píkujete takhle tady. Tady bych měl krásný crossfire na to Super Kongo, na to VKčko eventuálně, kdyby na mě spadlo, moji teammate by měli být schopni mě z těch míst, případně z Kemperpostu podpořit, ale právě díky tomu, že se tady spadl ten type, tak jsem to neudělal a je asi dobře, že jsem to neudělal, protože za chvilku uvidíte proč. OK, tady se objevil kran, nebo co to je? Je to, nepletu se, kran tady před náma dole. Načež, já jsem si řekl OK, to je free damage, ale tam se opět objevil ten typan a to já teda nemůžu odmítnout. Teďka jsem si posunul replay omylem, misklikem, se omlouvám. Každopádně jenom jediné, co jsem udělal, tak je, že jsem dal ránu. Tady celkem pěkná rána mezi konstrukcí toho mostu do toho vykrse s killshotem, takže už má tady 18 damage. A krán to tady overpíknul neúplně šťastně, nechal se hrozně naprášit ode mě a plus ještě od těch tanků, co kempí za náma, že tady ten pík ho stál život. Rozhodně to nebyl dobrý play ze strany toho krana. Načež, já opět využívám pohyblivosti a trošičku rotuju, snažím se získat trošku jiný úhel útoku. A teďka teda nám umírá to e-killčo, aktuálně prohráváme na tanky, o jeden tank a tady teďka budu asi zbytečně moc dlouho čekat na to, jestli mi ten Super Conqueror overpíkne, respektive jestli dosouvá dostatečně, abych mu mohl dát ránu.
Vypadá to, že ne, že o mě ví, že se na mě dává pozor. Nehrál to úplně špatně ten hráč, minimálně pokud to dělal nevědomě, tak to i tak dělal dobře. A já teda musím se posunout a začít něco dělat. Ten Super Conqueror tady píkuje, dává ránu a zajíždí, tudíž já nemám možnost mu dát žádnou ránu do boku. Ale co je na této bitvě dobrý? Mají Grilla, který je s troškou štěstí na high roll, mají typa 61, který je na one shot. A ten Super Conqueror teďka udělal chybu a já mu nabím hečko a tadyhle celkem šťastná rána, bylo to špatně zamířen, mířil jsem to skoro na pás, naštěstí to hečko trefilo přesně tam, kam mělo. Tamhle z rohu za 460, což pravděpodobně bude ta wafle, s malým dělem, a druhá rána za 460 a je to wafle, není to wafle s malým dělem, je to Ritter. Ritter pravděpodobně zaplay adrenalin, teďka se rozhodně chci schovat. Ritter s adrenalinem má obrovský DPMko. Ta wafla by mě rozsekala jako malýho kluka. Takže já radši zajíždím. Skóre teďka není úplně pozitivní, konkrétně negativní. Až doteď to bylo 2v4. Znači to je VPčko, ta srovnává, nebo snižuje ztrátu. Killem tady na toho Super Conquerora. No a já opět využívám pohyblivosti na to, že ten stroj prostě drandí a měním úhel útoku. Nechci zůstávat tam na té pozici, kde jsem byl tady vzadu. Vím, že tam v rušku je ten Ritter a má tam na mě krásnou line of sight. On tam může hrát maskovačku, nějaký double push, nemám šanci ho nikdy spotnout. Takže si tady na jistotku dopínám toho Grilla. Teď si upřímně nejsem jistý, jestli to bylo APčko, high roll, anebo Hčko bez vložky. Každopádně, dopínám tady toho Grilla, securuju si svůj druhý kill. Zatím 3900 damage, 2100 nabouncováno. Bitva zatím jenom lehký nadprůměr, ale ještě tady stále je ten full HP Ritter, který před chvilkou svítil a objeví se právě tady po pravý straně. Nabijím Hčko, ten hráč je chytrý, má tam vložku, takže Hčko dalo pravděpodobně menší roll, než by dalo APčko. No a tu TVPčko, který tady tu bitvu nehrálo úplně zas tak špatně, tak zabíjí právě tu wafli. No a tady to je formalita, já tady zapínám adrenalin, 8,1 sekund, reload opět na 460 alfu a říkám si, stínu sfermit to VKčko, než na něj nalítne to TVPčko, bohužel TVPčko už je tady, má nabito, dává jednu, druhou, poškozuje munici a já trošku šťastnou ranou tady, byl to trošku overkill, ale byl to high roll ten Amorek, Amorekem si tady zabijím tu veku. A třetí kill 5766 damage, 200 nabouncováno, bylo z toho M-ko, Spojenec a High Caliber. Teď mi došlo, že jsem úplně zapomněl zmínit, tenhle ten stroj je kolektor, když vydělává kredity. Vydělává kredity, co je trošku problém u tohle stroje, je, že musíte právě často goldit. Pokud musíte hodně goldit, samozřejmě ty výdělky nejsou zas takový, ale rozhodně se s tím strojem dá vydělávat. Krásnýho 250 000 za tady tu bitvu. Jak říkám, to TVPčko nehrálo špatně, společně s tímhle tím hráčem jsme dotáhli tady tu bitvu do vítězního konce. Takže to by byla druhá bitva a třetí bitva, to bude asi takový jako největší heartbreak za tu moji session, kdy jsem ten stroj stovkoval. Tady ta bitva mohla a tady ten odměňovací způsob, tady to je celkem důležitý, mohla být opravdu luxusní a mohla to být nejlepší bitva za celou tu session, co jsem ten stroj hrál. A bohužel, jak uvidíte na konci, mě tady outplayne ten ROAS 76 z českých baronů. Zdravím, jestli kouká tady na tohleto videjko. Ale nebudu předbíhat, jdeme na to. Opět, praktiku, taktiku, kterou jsem říkal u toho prvního replaye. Já jsem ten stroj hrál proti metku. A to znamená, rozjíždím se nahoru do kejvek. Actually to je celkem dobrá pozička. Mám tady haldown, tady mám haldown, tady mám haldown, tady se můžu sejít skrpnout. Není to vůbec špatné místo, kam s tím VZkem jet. Takže svítí TVPčko zatím. Mají jenom jedno metko, takže je celkem velká pravděpodobnost, že tady bude pouze to TVPčko, ale jelikož jsem se už teď spotl, tak tady není jenom to TVPčko. 100% tady bude ještě něco. Takže já tady zatím hraju celkem opatrně, řeknu opatrně a dostanu od wafle. Ještě takovýhle obrovský low roll mu vrátím, 351 je opravdu velký low roll. Takže hnedka tady hraju s minus 600 HPčkama, což není něco, co by jsem chtěl. A je dost pravděpodobný, že tady ta neopatrná rána mě klidně stála tady tu bitvu.
Na Redline se nám sputuje to CCčko, který tam zatím stojí a asi nějak nemá moc ambice se někam rozjíždět. Vtipný je, že ten hráč tam bude úplně celou bitvu, jakože ale úplně celou bitvu. Ten hráč se pohne až úplně na konci bitvy. Je pravda, že na streamu, když jsem tady tu bitvu hrál, tak jsem byl trošku slanej, protože tady ten gameplay se mi fakt hnusí. Si prostě vezmete tank, který ještě ke všemu prostě frontlinový tank, reálně CCčko není camper. Vy si vezmete svůj frontlinový tank se 13 stupňová deprese na této mapě a celou bitvu sedíte na redline a rozjedete se, až když zbývá poslední tank. Trošku pohrdám tady tím playstylem, neřeknu ani slovo, kdyby ten hráč měl grilla nebo cokoliv vykempenýho. Každopádně, já tady začínám hrát ten mid, začínáme tady řešit to KPZ-ko, opět tady začínám trošku točit to moje neúplně malý DPM-ko. Už mám celkem rychle 2800 damage, bohužel tamhle na zádech se objevila shitbarna, AK Kadibouda, takže na tu si musím dát pozor. A tady přijde celkem unlucky rána, ta estovka mi dá hitem do boku věže. Takže já už jsem tady ztratil celkem hodně HPček, tady ještě on to nebyl smolný penerol, já ten náboj ztratil penetraci, jak prorazil tu zítku nebo ten domeček, za kterým stálo to KPZ-ko. Takže bohužel bounce, naštěstí teďka už teda heatem si pojišťuju ten killshot. No a bitva je zatím celkem vyrovnaná, estovka mě teďka akorát misnula. Já bych se měl pokusit za prvý se dostat z téhle svízelný pozice, protože na mě může ta shitbarna, a zároveň se tady pokusit dát ránu do té veky. Bohužel úplně nedoměřený jsem šel, tady se nemůžu ani nějak moc divit, že jsem tu ránu netrefil. Ale už má opět nabito, ta veka na mě nekouká, takže teďka už si dám na té ráně záležet. Bohužel Kadibouda ze zad mě začíná klipovat, takže na to si musím dát velký pozor. Přece jenom on jestli má perk na interklip, kdybych tam zůstal. Kdyby tam zůstal v netbalkách, nebo jak je to slovní spojení, tak by mě mohl vysypat během, dá se říct, 4 sekund moje zbývající HPčka. Takže na to je třeba si dát pozor, mezi tím nám tady přijelo E-kilo s ruskou kamufláží, taky podle toho hraje. A já si ho tady teda farmím, už druhá nebo třetí rána za free do něj. Opět, už mám nabito. To, jak rychle ten stroj nabíjí, je hrozně, hrozně příjemné. A tohle je právě ta situace. Až teď se náš tady kolega v CCčku rozjel. Až teď prostě. Až když jsem zbýval poslední tank, si přijel pro ten kill. Já jsem, když jsem tu bitvu hrál, já jsem tou dobou na to CCčku už dávno zapomněl. Reálně jsem si myslel, že už nějaký spojenec dávno, dávno zabil. Bohužel to tak nestalo a já teda prohrávám tady tu bitvu. Což je velká smůla, protože ta Kadibouda byla full HP. Samozřejmě nikdo neví, jestli bych to uhrál, ale kdyby neměl vložku, mohlo to být ještě jedna, dvě rány hečkama a klidně jsme se tady mohli přehoupnout přes 7000 damage. Ale to je kdyby, na kdyby se nehraje, bohužel tady tu bitvu prohrávám, 5500 damage, ale i tak celkem jsem pěkná ukázka, jak rychle jde ten damage nafarmit. Ta bitva nebyla moc dlouhá, 5,5 za nějakých, já nevím, kde to tady v těch předělaných statistikách jde zjistit, tady někde, když se scrollne dolů, ne, efficiency, ne, už tu nevidím nikde dobu trvání bitva, ale 3,5-4 minutky bitva a celkem clean 5500 damage. A byl to teda high caliber. Opět celkem slušný zárobek, tohle to je takový reálný zárobkový scénář, pokud nemáte M-ko, 100-140 tisíc, rozhodně nic, za co bychom se na ten stroj měli zlobit. 5500 damage v podstatě já a ta Veka, jediný dva, co jsme hráli. Takže tak. Poslední bitva. Takže, tohle to by byly teda tři bitvy s 5Ačkem. Já bych rozhodně závěrem radil tenhle stroj nepodceňovat. Pětáčko je velmi underrated, myslím si, že ten stroj je opravdu hodně dobrý, že je silnej. Že dokáže s tou bitvou hrozně moc zamávat. Pokud se mě ptáte, jestli tady ten stroj koupit, pokud někdy bude koupitelný, rozhodně ano. Myslím si, že po těch změnách je to velmi příjemná desítková heavyna, kterou každý heavy enjoyer by měl mít v garáži. Ten stroj je takovej
Není to úplně zas taková hevina, je to hevina s dobrou pohyblivostí a nemoc dobrým armorem, takový lehce heavy metko playstyle, který mě velmi, velmi vyhovuje. Takže za mě můžu tady ten stroj rozhodně doporučit. Můžete mi do komentářů napsat, jak se vám líbil tady ten nový formát videí. Mám v plánu s Goldem, samozřejmě všichni určitě znáte Goldyho, můj bývalý editor. S Goldem máme v plánu tady ten nový formát videí posunout ještě o kousíček dál. Tudíž ještě můžete čekat velmi brzo podobný videjko na Petna a od dalších videí už bude zase ta forma to videa trošičku jiná. Chci, aby to bylo zábavnější, aby to bylo rychlejší, aby to víc odsejpalo, aby to bylo prostě dynamičtější to video. Možná někdo to úplně nepochytil, ale v čem tady ten nový formát videí vlastně spočívá. Já přece jen už natáčím 6 let, dochází mi content, který dělat a napadl mě, nebo začal jsem praktikovat formu, která mě celkem baví a je to takový dva v jednom. Na streamech si vždycky vyberu nějaký tank, s kterým se snažím hrát co nejlíp, snažím se tam udělat dobrý staty, snažím se tam udělat dobrý rank za 30 dní a pokud se s tím daným strojem povede dostatek replayů, tak na ten stroj udělám nějaký videjko. Budou to stroje, které tady na kanále byly víc, budou to stroje, které tady na kanále byly míň. Ale můžete čekat takovýhle nějaký podobný videa, kdy si vezmu nějakou desítku, nemusí to být ani desítka, kdy si vezmu nějaký tank a budu se ho na streamu hrát, můžete chodit na streamy, koukat, jak se s ním daří nebo nedaří, pokoukávat gameplay a pro ty z vás, nebo ty z vás, který úplně nestíhají streamy, anebo i stíhají streamy, ale prostě mají rádi i moje videjka, tak z tohohle bude. Tak z toho daného tanku bude vždycky takovýhle nějaký výtažek na YouTube s analýzou pancíře, vybavení a těch replayů jako takových. Takže mi určitě můžete napsat feedback tady na tenhle ten formát videí a opravdu se těším, co řeknete na ten novej, který plánujeme s Goldem. Myslím si, že to bude opravdu něco, co tady na CZSK ještě nebylo. Je to inspirovan. Vy co koukáte, a to se jako klidně přiznám, jak říká Ducky, absolutně není ostuda v tom inspirovat se něčím dobrým. Tady je ten nový formát videí, který plánujeme s Goldem. Tak vy co hrajete nebo sledujete PC Vodko, Kaizu, maďarský content creator, streamer, strašně dobrý hráč, dělá strašně dobrý, chytlavý videjka na YouTube, tak právě v jeho formátu videí bych se chtěl inspirovat. Takže jsem zvědavý, co na to řeknete, jsem zvědavý, jak to vyjde, doufám, že se vám tady to videjko líbilo a pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru v popisu všechny potřebné odkazy, hoďte mi nějaký komentář, co si myslíte o tomhle tom stroji nebo o tady tom typu videí, no a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně, užijte zbytek dne a zatím ahoj. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz.